Teď už to jede, tak my jsme si pro vás připravili challenge, tady mám pozadí černou hnědku. Tady, vole, já si budu teda stříkat do držky Adidas spray a je pěkně jako hnusný, ale voní dobře. A tady ten kokot, co zpívá na mém pozadí, vypije Lager kafe. Kurva, já to nechci pít na klávesnici. Nevím co, no prostě, pokud někdo pije kafe, tak víte určitě, co vždycky zbyde po kafi, že když ho dopijete, tak je tam prostě zbytek těch semen. Je tam prostě Lager. No jo, prostě Lager. A on to jde vypít a já si dám spray, že, tak jako taková menší challenge. Chceš pít první? Napij se, načni. Já nechám. Tak jako lidi vidíte, jo, já si Pičo, dám si Lager, jo. Nechám vypít to.